Jmenuji se Michal Rokos a včera jsem byl nejdřív v muzeu slavistickém a potom jsem byl na tréninku slavistického Ačka. Včera na tréninku nejdřív hráli bago a potom se střílelo a potom byl zápas. Dneska jsem dostal lístky do VIP sektoru a zápas byl dobrý, vyhráli jsme 2-0, rozhodující gól dal Matěj Jurásek, můj nejoblíbenější hráč. A potom jsem šel do kabiny na pokřik vítěznej a prohlídl jsem si to tam, jak to všechno vypadá. Bylo to tu skvělý a ještě bych klidně určitě rád přišel někde.